Knihovna města Hradec Králové nabídla čtenářům poprvé netradiční projekt, a to listování nebo chcete-li scénické čtení. Listování s hercem Lukášem Hejlíkem a Pavlem Oubramem návštěvníky nadchlo. Listovalo se v klasice. Dneska budeme listovat v klasice. Vybrali jsme si Ernesta Hemingwaye a jeho román slavný Mít nebo nemít. Že to bude taková plavba v neznámých vodách. 30. léta, hospodářská krize, drsný život na moři, galony pašovaného rumu mezi Kubou a Floridou, hodně střelby a dobrodružství. To všechno se povedlo herecké dvojici do scénického čtení vtisknout. Jde mi za to aspoň 4 kila, nemáte? Aspoň 4 kila. Neotravuj tady ty lidi. Podobný projekt se v Hradecké knihovně uskutečnil poprvé. V poslední době jsme rozhodně takovýhle druh projektu tady neměli a rozhodně listování je u nás v Hradecké knihovně poprvé. Přestože se jednalo o listování v literární klasice, herecké pojetí bylo velmi moderní a aktuální a od diváků si vysloužilo velký aplaus. A žádný zbraně.